Takže vážení Kelis TV v rámci Brandovských teras, v rámci třetího dílu, co odnesl čas, se vracíme naspátek na Brandovské terasy a zde se podíváme, že konečně se s památkou něco děje. Vypadá to, že po letech se konečně dočkáme aspoň nějakých úprav. Tak a tady vidíme pohled ze zhora na bývalý plavecký bazén Brandovských teras. V rámci vedle toho je železniční trať Praha-Beroun, ulice Strakonická a Vltava. Krásný výhled. Takže teď se podíváme dál na pozemek, kde byl kdysi slavný Trilobit Barn. Tak vážení, a jsme na místě, kde kdysi stával původní Trilobit Bar na Barandovských terasách. Tohle bohužel je to, co z toho zbylo. Ale jinak odsaď krásný výhled na Prahu, Barandovský ten a v pozadí Barandovské terasy. Takže záběr na kulturní památku, která v současnosti chátrá. Kulturní památka, kterou navštěvuje několik set kolem jdoucích. Sami vidíte, že je tady živo hodně turistů. A tady nepoužitelné schodiště. Tady jasně nějaký záchody. Takže se podíváme. Tak. A takhle vypadá to, co zbylo. Je vidět, že současný majitel se snaží s objektem jako celkovým něco dělat. Takže teď se podíváme dále. Takže teď to tady projdeme, jestli to tady půjde. Protože jo.